Ahoj, já jsem Táňa. Ahoj, já jsem Petra. A nacházíme se v Ondřejovicích ve Zlatých horách. Kde se snoubí krása s přírodou. Tak co, Peťko, jdem se na to podívat? Půjdeme. Tak pojď. Nemovitost je připravena k celkové rekonstrukci a je dispozičně 5 plus KK. Užitná plocha je přes 300 m čtverečních a celková plocha pozemku 800 m čtverečních. Spodní část domu vybízí přímo k tomu předělat si jako wellness. Takže příště se tady vidíme v plavkách. Táni, co všechno tady můžeme dělat? Tak podívej se. Nacházíme se v blízkosti lázeňského města Jeseník. Takže se nabízí turistika, výlety, kolo, sjezdovky v okolí. No a já jsem slyšela, že se tady prý dá těžit i zlato. To zní dobře, tak tady by se mi líbilo. A jdeme na výlet. Táňo, pojďme si ten dnešek shrnout. Viděli jsme rodinný dům ve Zlatých horách s velkým potenciálem připravený přímo k rekonstrukci. Tak na to se napiju.